Sì. Bene. Il nasal verse ma visu na subena. Amici kana. Tra su ci ci. E amici che ani. Ne ta tam není napsaná. V tom se... Ale jakože už žehličku senko za 2200, to je nějaký to, ne? Ale jakoby ty jsi byl někde na takovýhle, kde bádr? Jakoby mě by to zajímal? Ale ono to asi moc výhodný není, ne? To je jako v bádu bazaru. To je Vladimír, ten by tam určitě šel, to bylo zdarma. Tam se platí ještě nějaký vstup, jo? Ne, to jsou kapisa. Hej, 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 co to je? Teď já tam nic nemám cenýho. Ale on pětrax, 1200, takovej, co jsem našel, to jsem ukradl tenkrát ještě v bagetérce, ten pětrák, jo.